Dnes se nacházíme v Trojské Loděnici, kde jsme právě představili celou sadu nových a zajímavých produktů. Nyní zkusím některé z nich vám představit detailněji. Zrovna se nacházíme u úplně nového all-in-one produktu. Je to 27-palcový all-in-one. Naším cílem je, aby tento produkt opravdu zapadnul do moderních domácností. Pokud se na ten produkt podíváte, tak je vlastně velmi tenký, je snadno zaměnitelný vlastně s monitorem, přitom ale je to plnohodnotný počítač. Ovládá se dotykově, kromě toho má silnou konfiguraci, takže má dostatečný výkon. Co je na něm ještě zajímavé, je vlastně speciální subwoofer, díky němuž vlastně opravdu ozvučí i běžnou domácnost. A určitě bych zmínil jednu důležitou věc, že tento produkt je vybaven naší vlastní patentovanou technologií Liquid Loop. Jde v podstatě o pasivní chlazení, takže přestože má vysoce výkonné komponenty, tak je chlazený pasivně a nevydává žádný hluk. Takže pokud chcete mít domácnost, kde vás nic neruší, tak tento počítač je ideální vlastně do takovéto nové moderní domácnosti. K dalším produktům, my jsme tady představovali produkty z našich řad Swift, což jsou tenké, lehké notebooky v kovovém designu s podsvícenými klávesnicemi. Přestože se jedná o produkt, který je vstupní, nese jméno Swift 1, je to tedy cenově dostupný produkt. Určitě, pokud se na něj podíváte, zaujme vás svým designem. Je to notebook, který je tenký, lehký, má podsvícenou klávesnici, IPS display a kovové šasy. My se celou tou řadou Swift snažíme přinášet tenké, lehké notebooky a Swift 1 je opravdu vstupní produkt v této řadě. A ta cena tohoto produktu bude začínat někde na 12 tisících korunách českých, okolo 500 euro. Takže vlastně vůbec poprvé máme možnost v České republice naživo si vyzkoušet produkt virtuální nebo chcete-li mixed reality, smíšené reality. Jsou to zcela nové brýle, nový headset, který vlastně ve spolupráci se společností Microsoft se bude reálně uvádět na trh v průběhu podzimu. V tuto chvíli vlastně tyto nové brýle jsou rozeslány několika tisícovkám vývojářů, kteří připravují a pracují na obsahu, protože to, co tady máme možnost vidět, je v tuto chvíli nějaká základní aplikace ovládání Windows, ale aby ty brýle plnily tu funkci, jakou mají, tak vlastně potřebujeme, aby vznikly nové, zcela nové aplikace, nové způsoby použití. Takže počítáme, že vlastně uvedení do prodeje by mělo nastat někde v průběhu podzimu před vánoční sezónou a už vlastně s plnou sadou aplikací. Takže dnes jsme spolu s dalšími produkty uvedli i nové produkty v kategorii Switch. Ty jsou zajímavé tím, že vlastně kombinují v sobě notebook a tablet. Klávesnice je v tomto případě oddělitelná na magnetickém principu. Pokud klávesnici přiložíte, máte plnohodnotný počítač, plnohodnotný notebook, pokud klávesnici nechcete používat, tak ji vlastně takhle odtrhnete a používat ji nemusíte. Displej je dotykový. To, co je na tomto produktu zajímavé, to produkt vlastně v rámci té řady aktuálně nejvyšší dostupný, je, že má výkonné komponenty a podobně, jak jsem mluvil u all-in-one U27, tak i tento produkt je chlazen pasivně, takže přestože jsou zde výkonné procesory Core i, tak ten produkt nemá v sobě žádný ventilátor a vše je chlazeno pasivně prostřednictvím speciální technologie Acer Liquid. Co je na tomto produktu zajímavé, snímač otisků prstů, kterým se můžete identifikovat při připojení do systému a součástí vlastně každého notebooku bude potom aktivní pero, jakmile bude uveden do prodeje, který můžete vlastně psát a využívat nové možnosti prostředí Windows, Windows Ink. Možná bych zmínil ještě stojánek na tomto produktu, který vlastně se takto snadno přizpůsobuje tomu vašim potřebám. Když notebook zvedám, tak ten stojánek zůstává v nastavení, v jakém má být.